Nebo například můžeme vyrazit někam za vodou. Samozřejmě zaplavat si, moc fajn. I když já mám pořád rád nějakou tu zábavu, nějaký ten adrenalin tam zažít přitom, můžeme například vyrazit do Hříměždic, kde je skvělý lom s hlubokou vodou, takže se nemusím bát, že se něco stane. A můžeme si zaskákat, mám tam musky od 2 metrů až do 10 metrů. Velká zábava. A slibuju vám, až si dáte placáka z pár metrů na záda, no to štípe, sakra to štípe, ale je tam opravdu sranda. Nebo například můžeme vyrazit někam jinam, například Aleš Valenta ve Štítech má svůj akvapark, kde si můžete vzít svoje lyže nebo snowboard a zaskákat si z těch jeho skokanských musků do bazénu. To je naprosto šílený, ale samozřejmě je to opět připravený profesionální cestou, kde vám tam bublá voda, aby to tolik nebolelo, bylo to všechno příjemný, všichni vás tam hlídají, vřele doporučuju. Další věc, oblíkneme si něco na nohy, takže máme tady víc variant, například wakesurf, nebo wakeboard, nebo jetsurf, to je celkem taky novinka a je několik míst. Doporučuju, koukněte na internet, vyhledejte, máme spoustu krásných míst, kde toho zažijete opravdu hodně a té zábavy je neskutečně.